Miloslav Švandrlík Árie Učitel Horák byl se svým plodným a záslužným životem, který ostatně ještě neskončil, plně spokojen. Když se ohlížel do minulých let, naplňoval ho pocit hrdosti, ne přímo píchy. Vykonal veliký kus svědomité pedagogické práce a do důchodu odešel v 65 letech. Nikdy nezakolísal, a byl prospěšný i ve veřejných funkcích. Vykonával jich současně nejméně sedm. Vždycky se řídil vědeckým světovým názorem a poučoval v tomto směru i jiné. Nežil jsem zbytečně, liboval si, a svítil jsem naší mládeži na cestu. Ulehčoval se jí léta ideologického tápání a seznamoval ji s materialistickým chápáním světa. Odpovídal jsem na všechny choulostivé otázky a modeloval jsem ze svých žáků přesvědčivé ateisty. Rozmetal jsem náboženské bludy, pokud mezi nimi ještě existovaly, a vytvořil jim tak dobrý základ pro úspěšný start do života. Byl jsem dobrým pedagogem. To uznávali i jiní a obdarovali ho mnoha diplomy. Ani v důchodu učitel Horák nezahálel. Ho zapojil se do osvětové činnosti a o večerech přednášel na hluchlým důchodcům, aby snad na stará kolena neupadly do osidel idealismu. Jezdil po celém rozlehlém okrese vlastním autem a díky své nezdolné povaze se cítil znamenitě. I tento pátek měl soudruh učitel Horák v Rejpalově přednášku na téma Náboženství a vědecko-technická revoluce sešli se čtyři posluchači a tři z nich byli velice spokojeni. Čtvrtý během přednášky usnul a poté předčasně odešel. Po skončení přednášky se učitel srdečně rozloučil s pořadatelem Šimsou, nasedl do MBčka a rozjel se zpět k domovu. Byl letní večer, ale dosud se zcela nesetmělo. Domů to mám dvacet kilometrů, Napadlo horáka. A dojedu tedy ještě za světlo, i když je cesta nevalná. V době vědecko-technické revoluce by věru měla být lepší. V tom měl naprostou pravdu. Úzká, hadovitě se kroutící asfaltka v okresní správě byla samá díra a jízda po ní připomínala v mnohem pouťové svezení na Lochnesce. Pan učitel se upřímně těšil, že cesta co nevidět skončí. Měl už přece svá léta a dobrodružnému životu tak jako tak nikdy neholdoval. Tentokrát však jízda zdaleka nedopadla podle jeho představ. Auto se náhle z ničeho nic zastavilo a zdráhalo se pokračovat v jízdě. Marně se učitel pokoušel znovu je nastartovat. To je smůla, naříkal pedagog, Nejsem právě zdatným motoristou a ještě nikdy se mi nepodařilo závadu na automobilu najít, natož ji opravit. Není tudíž pravděpodobné, že by se mi to mělo podařit právě dnes. Bude lépe sehnat tady v okolí nějakého zdatného řemeslníka. Nezdá se však, že to bude snadné. Situaci odhadl naprosto přesně. Vůz mu vypověděl službu na pokraji malého lesíka. Odkud vykročil pro pomoc pěšky? No, naštěstí žijeme v civilizovaném státě, utěšoval se učitel. Půjdu-li tady po silnici stále vpřed, dorazím místě dříve či později do nějaké vesnice. Snad tam i nyní po soumraku bude nějaký mechanik ochoten pomoci soudruhovi v jeho nesnázích. Vykročil rázně po silnici, ale do vesnice nedošel. Mezi stromy lesíka spatřil totiž velkou secesní vilu s udržovaným parkem a dokonce i s malým jezírkem. Chtěl už zazvonit na zvone, když si všiml starého muže sklánějícího se nad záhonem růží. Pane, zavolal na něho učitel, mohl byste mi věnovat okamžik? Stařec se otočil a vydal se housnoucím šerem k plotu. Jsem učitel Horák, představil se příchozí a opodál mám nepojízdné auto. Nedovedu je spravit a nevím si s ním rady. Hledám někoho, kdo by se vyznal v motorech. Starý muž se vlídně pousmál. V tomto domě nikoho podobného nenajdete, řekl pak. Bydlím tu já, sám se svou ženou. Jsem doktorem filozofie a ona je profesorkou hudby. Jmenuji se Vokáč. Nevím dobře, co bych pro vás mohl udělat, Jestli ale chcete, můžete si od nás zatelefonovat pro pomoc. Učitel souhlasil a byl tedy vpuštěn dovnitř. Potřásl si rukou s ušlechtilou starou dámou a hned se vrhl k telefonu. Měl v úmyslu zavolat mladého automechanika, kterého před deseti lety učil českému jazyku a dějepisu. Chlapec jistě vypomůže bývalému učiteli v tísni. Třeba, že nešlo právě o žáka nějak zvlášť nadaného a poslušného. Telefon byl však hluchý. Ze sluchátka to bzučilo jako ze včelího úlu. Co teď? Zděsil se učitel. Venku už je pořádná tma. Je odtud daleko do vesnice? Tři kilometry, informoval ho doktor Vokáč. Nevím ale o nikom, kdo by tam opravoval auta, Nejrozumnější bude pane učiteli, když strávíte noc u nás. Ráno bývá moudřejší večera, a není vyloučeno, že telefon již bude zas fungovat. Poruchy tu nemají dlouhého trvání. To je vzácná nabídka, ale opravdu bych nerad obtěžoval, řekl Horák. To přece není jen tak vpadnout takhle do cizího obydlí. My naopak budeme rádi, když naše pozvání přijmete, přidala se paní profesorka. Postavím na čaj, posedíme, popovídáme si chvíli v salonku a pak vám ukáží pokoj, ve kterém budete spát. Učitel se ještě chvíli rozpačitě omlouval, nakonec však souhlasil. Byl vlastně šťasten, že vše tak dobře dopadlo. Za několik minut už seděl s pohostinými manželi ve starobile zařízeném salonku. Doktor Vokáč rozsvítil několik svíček. Dáváme tomuto osvětlení přednost před elektrickými světly, řekl hostitel. Protože je to pro naše staré oči příliš agresivní. A při svíčkách se také lépe vzpomíná, doplnila manželka paní profesorka nalévající čaj. Víte, my dnes už žijeme pouze minulostí. Ale to je chyba, Rozhorlil se učitel. To je veliká chyba. Člověk, který se zcela uzavírá do vzpomínek, víš vlastně nežije, ale živoří. Dnešní doba umožňuje nám všem, a to i těm dříve narozeným, plný a činorodý život. Podívejte se na mne. Do 65 jsem učil a měl jsem tedy již plný nárok na zasloužený odpočinek ale něco takového není pro mne. Pasivita a jakákoliv uzavřenost přítomnému dění je mi naprosto cizí. Zapojil jsem se do osvětové přednáškové činnosti a jezdím přednášet po celém našem okrese. Obdržel jsem už řadu písemných pochval a do mnoha zdánlivě zcela zapadlých míst se musím pravidelně vracet. Myslím, že i vy byste mohli pomýšlet na něco podobného. Jste vzdělaní lidé a mohli byste naší společnosti jistě ještě mnohým prospět. Není nic horšího, než se uzavřít do své ulity a nestarat se o život, který tak bohatě pulzuje kolem vás. Víte, kolik je mi roku? 68. A kdo mi nehádá ani 60. To proto, že jsem zůstal aktivním občanem a nehodlám jen tak brzy rezignovat. Nás by podobná aktivita zřejmě příliš unavovala, usmál se doktor Vokáč. V žádném případě by nám nepřinášela radost nebo úlevu. Postihlo nás veliké neštěstí a my se z toho otřesu už do smrti sotva vzpamatujeme. V tomto salonku se konaly zásnuby naší jediné dcery Svatavy. Svatava překrásně zpívala a měla před sebou slibnou operní kariéru chystala se provdat za klavíristu Milana Rona, mého nejlepšího žáka. Trávili u nás své poslední prázdniny a těšili se na společný život. Milan se dával tam u toho klavíru a doprovázel naši dceru při zpěvu. Ano, vzdychl manžel. Nejraději zpívala árii o měsíčku z dvořákově ruselky. Nikdo z nás nepočítal s tím, že všechno tak rychle skončí. Pokračovala paní profesorka. Milan se svatavou se odešli vykoupat k nedalekému rybníku a už se odtud nevrátili. Cerce se udělalo ve vodě nevolno a začala se topit. Milan se pokoušel jí vytáhnout a nebyl tak dobrým plavcem, aby se mu to podařilo. Místo svatby jsme vypravovali pohřeb. To je mi opravdu líto, pokýval hlavou učitel. Ale i takovou bolest je nutné překonat. My nic překonávat nechceme, řekl doktor Vokáč. Raději se scházíme v tomto salonku a důstojně vzpomínáme na ty, kteří se nám tak vzdálili. Někdy to vzpomínání bývá velmi krásné, zejména za měsíčních nocí, jako je ta dnešní, zašeptala paní profesorka to býváme odměněni tím, že nám svatava přijde zaspívat svou oblíbenou árii. Ale to je přece nemožné, věkl učitel. Mrtví nikdy nespívají. To je velký omyl. Nejenže zpívají, ale hrají i na klavír, opravilo ho stará dáma. Svatava nikdy nezapomene přivést domů Milana. Dovedla bych ji samozřejmě doprovodit sama, ale takhle je to lepší té chvíli zalilo salonek měsíční světlo. Luna právě vytančila z mraků a dotěrně nahlížela dovnitř. Už zřejmě jdou, oznamoval doktor. Jejich koncert se vám bude určitě líbit, pane učiteli. Učitel byl zmaten. Co je tohle za nesmysl? Přece si ti lidé nemyslí, že tady budou koncertovat utopenci. Taková absurdita. Buď jsou duševně nemocní, nebo si ze svého hosta dělají legraci? Jsou tady, usmívala se blaženě profesorka. Svatavě to tolik sluší. A jak je Milan pěkně opálený. Pedagog se zavile zamračil. Teď už mu bylo naprosto jasné, že upadl mezi blázny. Pokud to ovšem nejsou provokatéři. Náhle však strnul. Klávesy na klavíru se sami začaly pohybovat a salonkem zazněly známé tóny. V zápětí se k hudbě přidal líbezný ženský hlas a místností se linula rusalčina píseň. Staří manželé se slastně usmívali. Co tohle jen může znamenat? kvílel v duchu učitel. Kde jsou přírodní zákony? Jak si to mám vysvětlit přirozeným způsobem? Přirozený výklad byl v skutku těžký, Jakási neznámá stále zpívala árii z dvořákovy opery a na klavíru se klávesy pohybovaly pod neviditelnými prsty. Pak to skončilo a nastalo dlouhé ticho. Odcházejí, řekl náhle stařec. Přijďte brzy zase, vykřikla profesorka hlasem třesoucím se dojetím. Budeme vás tu čekat každý večer. Na zhledanou, drahé děti. Jak se vám líbila naše dceruška? Obrátila se pak dáma na učitele. Je překrásná, víte. Já ji neviděl, zahučel rozpačitě učitel. Pouze se mi slyšel. To je pochopitelné, vysvětlil doktor. K tomu, abyste ji také viděl, je třeba mimořádně hluboké soustředění. Nejmenší roztěkanost a jakákoliv pochybnost způsobuje, že věm je pouze částečný. Poslyšte, pane doktore, to, co vám nyní řeknu, bude možná příliš drsné a neomalené, ale je to mé nejhlubší přesvědčení, schopil se náhle učitel. To, co jsem právě slyšel, byl zřejmě jakási rafinovaná halucinace. Nevím, jak toho dosahujete, ale tohle je ať už úmyslný nebo neúmyslný útok na můj vědecký světový názor. Na chvíli se vám sice podařilo poněkud jim otřást, ale nyní už zase stojím pevně na této zemi a hledám odpověď na otázku, proč jste to vlastně udělali. Večer, jako byl tento, proběhl už v tomto salonku krát a nikdy nešlo o žádný klam, řekla se s hovývavým úsměvem doktor Vokáč. Kdybyste do našeho domu nevstoupil, děti by nás byli přišli stejně navštívit. Vaše podezření je zcela neopodstatněné. Já ovšem trvám na tom, že jsem se stal terčem špatného vtipu, rozčílil se horák. Cítím se podobně jako tehdy, když mě při psaní na tabuli zasáhl žák slabý houdek ze zadu mokrou houbou a nechtěl se pak přiznat. Ale co pak může mokrá houba létat vzduchem sama? Tímto problémem jsem se sice dosud nezabýval, odpověděl doktor, ale od jisté doby si nejsem mnoha věcmi, které se mi dříve zdály docela jasné, tak bezpečně jíst. Ale já ano, vykřikl rozhorleně učitel. Já vím zcela jistě, že člověk je jen vysoce organizovaná hmota a že je tudíž naprosto nemožné, aby po své smrti zpíval nebo vyhrával na klavír. Raději mi to proto vysvětlete. Proč a s jakým úmyslem jste mi přivedli onen iluzionistický výstup, jehož jsem byl svědkem? Jste už zřejmě unaven, pane učiteli, vmísila se do hovoru paní profesorka s laskavým úsměvem. Nejrozumnější proto bude, když vás odvedu do vašeho pokoje. Tak to ne, pravil horák rozhodně nerad bych se stal obětí nějakého dalšího vašeho žertíku. Kdo ví, co by mne v tom pokoji čekalo? Zřejmě se rádi bavíte na účet svých hostů a neberete nejmenší ohled na jejich smýšlení. Je to nevkusné, ale budiš, beru to na vědomí. Raději strávím zbytek noci ve svém autě a ráno si už nějak pomohu. Jak myslíte, pane učiteli, ale křivdíte nám, Horák byl ovšem přesvědčen o opaku a překotně se hrnul z Vily, kde zažil tak nečekaný šok. Nikdo ho nepřemlouval ani nezdržoval. Doktor Vokáč ho doprovodil až k vratům, která pak pečlivě zamkl. Učitel se vracel pomalu po silnici ke svému vozu. Podvodníci, brumlal si zlostně cestou, co se mi to pokoušeli namluvit, budu se na ně muset informovat kdo ví, zda nejde o nějaké protistátní rejdy. Vlezl si do auta a pokoušel se chvíli usnout. Pochopitelně to nešlo. Stále se mu vracel zážitek ve vile, který si pořád nedokázal rozumově vysvětlit. Nakonec došel k přesvědčení, že si z něj vystřelila dvojice varietních iluzionistů a mágů. Zřejmě už jsou staří na to, aby jezdili po světě s Maringotkou, tak si alespoň uspořádají občas představení doma a vyděsí nevinného občana, který se jim náhodou dostane do ruky. Usoudil posléze a poněkud se tím uklidnil. Noc byla dlouhá a nepohodlná a zanechala na učitelovi své stopy. Děsil se představí, že se bude muset vléci pěšky tři kilometry do vesnice, aby tam sehnal pomoc, a bylo mu z toho na nic. Jen tak pro jistotu se pokusil ještě jednou nastartovat auto. A hle, motor hned na první pokus chytil. No vida, zavrčel učitel spokojeně. Takovýhle zázrak si docela dám líbit. A lze ho také uvést soulad s mým světozanázorem. Původně zamýšlel jet rovnou domů. Když však zjistil, že vesnice, kterou projížděl, se jmenuje Anížov a že předsedou MNV je tam jeho bývalý kolega, učitel Kořínek, rozhodl se jízdu přerušit. Pedagog, se kterým se dobře znal, mu jistě bude moci dát podrobné informace o podivinských majitelích tamní vily. Předseda Kořínek přijal Horáka velmi srdečně a neměl nic proti tomu, aby si chvíli pobesedovali. Tak ty si pořád ještě nedáš pokoj, a místo, aby schodil na ryby, věnuješ se té ateistické propagandě? Divil se kořínek. No, každý zkrátka máme nějakého toho svého koníčka. Tohle ovšem není koníček, ohrazoval se horák, ale občanská povinnost uvědomělého občana. Jako učitel v důchodu nemohu zůstat stranou veškerého kulturního dění. Dneska v noci se mi ale přihodila podivuhodná věc. O kterou bych se s tebou rád promluvil. Stala se totiž na území katastru tvé obce a můžeš tedy lépe než já posoudit její důležitost. Učitel Horák pak vyprávěl předsedovi Kořínkovi vše, co ve Vile prožil s manželi Vokáčovými a s jejich údajnou noční návštěvou. Musíš ty lidi přece dobře znát. A jistě ti bude jasný i motiv jejich jednání, končil svou triádu. Sám jsem stále na vážkách zda je jde o neškodné blázny nebo o výpočítavé ideologické diverzanty. Opravdu nevím. Pro první možnost mluví jejich vlídné a zdvořilé vystupování a dokonalý společenský takt. Na druhé straně však zřejmě vlastní dokonalou nahrávací a reprodukční techniku, která na chvíli zmátla i mne. V skutku se mi jednu chvíli zdálo, že v tom salonku koncertují skutečné přízraky. Dosud jsem se z toho úplně nevzpamatoval. Kořínek ho napětě poslouchal a jeho tvář zůstávala strnule vážná. Ty opravdu tvrdíš, že zbyl v noci na návštěvě u manželů Vokáčových? Ovšem, víš co? pojď se mnou na chvíli na procházku. Horák se návrhu sice divil, ale neprotestoval. V předsedově kanceláři bylo stejně nepříjemné dusno. Vyšli tedy z budovy MNV a kráčeli vedle sebe mlčky. Předsedova bodrost a srdečnost, se kterou Horáka přivítal, se zcela rozplynula a jeho tvář zůstala i nadále vážnou. Horák tomu vůbec nerozuměl. Kam mě to prosím tě vedeš? Přerušil učitel Horák konečně trapné ticho. Způsobil jsem ti snad nějaké zbytečné starosti? Kořínek jen mávl rukou a sveřepě pokračoval v chůzi. Došli až k místnímu hřbitovu. Tady Kořínek otevřel bránku a vyzval Horáka. Pojď, na něco se tady musíš podívat. Horák ho neochotně následoval. Neměl hřbitovi příliš v lásce a pohřbu se zásadně neuzúčastňoval. Cesta mezi hroby mu nyní rozhodně nepůsobila žádné potěšení. Předseda MNV se zastavil u solidní měšťanské hrobky, na které byl vyryt zlatý nápis. Rodina Vokáčova. Na pomníku byly také fotografie zesnulých. Jsou to oni? vyštěkl téměř kořínek a ukazoval na fotografii staršího muže a starší ženy. Horákovi bylo v tu chvíli na omdlení. Hleděl totiž na tváře včerejších hostitelů. O tom nebylo nejmenší pochybnosti. Tak co? naléhal předseda. Jsou to oni? Ano, poznávám je, zalkal srdcerivně učitel. Nemohu se mýlit, to je doktor Vokáč a zde je profesorka Vokáčová. Tu krásnou dívku však neznám. Svatava Vokáčová, řekl Kořínek. Utopila se v našem rybníku s nějakým mládencem z Prahy. Toho pochovali v rodinné hrobce někde u Klatov. Ale manželé Vokáčovi jsou přece živí, vykřikl horák. V noci jsem s nimi mluvila pil čaj, který uvařila paní profesorka. S doktorem Vokáčem jsem hovořil stejně tak jako s tebou. Přece si o mně nemyslíš, že jsem si tu historku vymyslel. Nejsem žádný šílenec. Ti lidé jsou už šest let mrtví, trval na svém kořínek. Pochovali je tady zcela normálně do této hrobky. V tom případě se za ně včera někdo vydával, vydechl učitel Horák. Dovedně se namaskoval. Nesmysl, Skočil mu do řeči Kořínek. Jestli mi nevěříš, pojď se mnou do té vily. Trvám ovšem na tom, aby nás provázel příslušník veřejné bezpečnosti. Není třeba, znám tu vilu velice dobře. Po smrti manželů Vokáčových jsme marně hledali nějakého dědice, a tak ta nemovitost nakonec připadla Národnímu výboru. Poněvadž však byla příliš vzdálená od vesnice a nebylo ji možno využít pro kulturní účely, prodali jsme ji lesní zprávě. Bydlí tam teď čtyři rodiny i s dětmi, hajní a lesní dělníci. Nikoho takového jsem tam neviděl, upěl učitel. Seděli jsme v překrásném salonku se starým nábytkem. Ten jsme také velice dobře speněžili při aukci v obchodě se starožitnostmi, řekl předseda. Dostali jsme za něj víc než za celý barák. Učitel stále ještě výjeveně hleděl na podobizny manželů Vokáčových. Co teď budu dělat, zašeptal po chvíli. Jak se z toho dostanu? Pojedeš klidně domů a pořádně si odpočineš, radil mu Kořínek. Pak si řekneš spolu s Hamletem, že mezi nebem a zemí je mnoho věcí, o kterých my smrtelníci nemáme ponětí. Musíš se snažit přijít na jiné myšlenky, jinak se doopravdy zblázniš. Horák přešlapoval na hřbitovní cestě jako zmoklá slepice a nemohl učinit kloudný krok. Pohnul se teprve tehdy, když ho předseda vzal za ruku. Dal se odvést až k autu. Jsi schopen řídit? Ptal se Kořínek. Horák přikývl. Snad tě zase jednou přijdu navštívit a ještě si o tom popovídáme. Raději ne, vrtěl hlavou předseda. K některým věcem je lépe se nevracet. Učitel Horák se tedy rozjel domů. Několikrát málem havaroval a cesta mu trvala déle než hodinu. Zdrceně se dopotácel do svého bytu, ale ani tady se mu nijak neulevilo. Udělal si silnou kávu a zapálil si cigaretu. Vypouštěl pomalu dým z úst a přemýšlel: Co si teď počne se svým životem? Což pak bude ještě moci jezdit po okrese a přednášet o vědeckém a materialistickém světovém názoru po takovém zážitku? Učitel byl hluboce nešťastný. Stále se ve vzpomínkách vracel k večeru u manželů Vokáčových a snažil se jej nějak pochopit. Došlo k tomu náhodou, nebo to mělo nějaký tajemný hlubší smysl? Minulo několik týdnů a Horákovi se nevedlo lépe. Stále měl pocit, že se ještě něco podstatného stane a že by proto měl něco udělat. Nevěděl co. Ještě několik dní tak nerozhodně vyčkával a vrávoral životem. Pak se konečně rozhodl vydat se ještě jednou po stopách svého životního debaklu. Nasedl večer do vozu a vyjel. Za soumraku dorazil k Vokáčově Vile a zaparkoval v její blízkosti. Bylo jasněji než onu noc a měsíc, který byl téměř v úplňku, pomalu vykukoval na oblohu aby zde co nevidět začal panovat. Učitel zamířil k vile. Viděl, že doktor Vokáč stojí opět u svých růží a je jimi celý zaujat. Pane doktore, zavolal učitel, rád bych si s vámi promluvil. Starý pán překvapeně otočil, pak se však usmál a zvolna vykročil k brance. Otevřel ji a podal horákovi přátelský ruku. Však jsme si mysleli, že nás opět přijedete navštívit. Kdo jednou slyšel naši svatavu zpívat árii o měsíčku, ten se obvykle vrací. Opravdu bych to rád slyšel ještě jednou, odvětil učitel. Doktor chápavě přikývl. Jen pojďte prosím dovnitř, žena uvaří čaj a pak se posadíme do salonku. Svatava s Milanem dnes určitě přijdou. Učitele se zmocnila podivná úzkost, ale odhodlaně šel dál. Paní profesorka nebyla jeho příchodem také nijak překvapena. Dnes jste úplně jiný než posledně, pane učiteli, konstatovala pouze. Dnes se zdáte být více připravený. Připravený, podivil se horák. Co to znamená? Jen pojďte do salonku, řekla. Děti už jistě brzy přijdou. Myslím, že dnes je nejen uslyšíte, ale i uvidíte.